sobotu 12. dubna uspořádal oddíl TTC Medovinka Hlinsko první ročník turnaje Velké ceny města Hlinska v kategorii mladší žáci. Zúčastnilo se 14 hráčů z 5 oddílů. Turnaj byl opět po organizační stránce perfektně připraven. Hrálo se kombinovaným systémem. Všichni účastníci si dobře zahráli a hráli o přesné umístění na prvním až 14. místě. V turnaji bylo odehráno 50 utkání. Zvítězil Jakub Vanžura za domácí tým Medovinka Hlinsko. Druhý se umístil Lukáš Netolický z TTC Skuteč, před třetím Adamem Janáčkem opět z TTC Medovinky Hlinsko. První tři hráči získali diplom a pohár a všichni účastníci pěkné ceny. Další akcí v herně stolního tenisu bude turnaj neregistrovaných v sobotu 19. dubna od 9 hodin.